předtím, než začne dnešní videjko, tak já vám chci ještě informovat jednu věc. Tak to je, že mi dneska Phoenixov pozval na videjko jako host. A chtěl bych se vás jakoby zeptat, jestli jako až dodíváte toto videjko, tak jestli byste chtěli další videjko s Phoenixovem, nebo ne, takže já teďka nevím, jestli s ním mám pokračovat se spoluprácí. Když tak napište prosím do komentářů, co si myslíte o něm. Děkuji moc. A dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska budu točit single prail společně tady s Petrem, mým hostem. Pozdrav. Čau, já jsem Petr a vítejte v dnešním novém videjku u Phoenixova a Soráč. A dneska si jdeme zahrát survival, jak to tady vidím. Ano, dneska tady máme velice sít zábavný, tak jdem vyloutit vesnici. Mám 4 emeraldy. Pánu, já mám stedlo. Nice. Ok, natěžím si nějaký drvo. A samozřejmě zanechte odběr na Petru kanál. Ano. A like. Jsme konečně vyloutili vesnici. Petr, kde pak jsi? Já tady sekám drvo. A sakryš. O, já jsem polomrtvej. Jsem mrtvej. Cože? Říkám, teď jsme vyloutili vesnici. Ano. A teď půjdeme najít místo na náš baráček. Dobrý nápad. Tak já bych to prostě postavil tady. Uvidíme, jako lepší volně jde u vody. Kámo, pojď mě kouknout. To je trhlina, ne? Holy... Tyjo, tady muselo být docela velké zemětřesení. A prý lidi říkají, že Minecraft to není zemětřesení. A co je tady to? No, zemětřesení tu opravdu není, ale... ale trhlina to je, ale trhlina to je. Tak tady to se mi popravdě stalo i poprvé. Jako, já trhlinu už jsem docela hodněkrát našel. No, ale jako takhle vysokou? No, to je normální, to je normální velikost, ne? Po mě, kdyby si skočil z vrchu, tak by ti to instant killnulo. Ale máš chleba? Nebo chceš vycraftit chleba? Mám jídlo, mám masa. Kámo, ani nevíš, o kolik mobů jsem prošel. Asi okolo 5 skeletonů a asi okolo 3 zombíků. Ajajaj. Petr? Jak? No tak, že skočil jsem. Jsem si řekl, že this is Minecraft, tak proč ne, že jo? No to říkaj, že kámo, ty máš vážně tamhle věci? Čekaj, hej, nesadzuj mě ty. Kámo, ne. Škoda. Víte, dámy a pánové, konečně Petr se dostal pro své věci. Nice. Po jedné noci jsme tady trnuli, já jsem tady furt na něj koukal, odáněl jsem zombíky a skeletony. Ale škoda těch krumpářů, co jsem tam měl, já jsem... Hej? Není tam toto... Počkej, já si myslím, že jsem našel zlato. No ale Petr, to si necháme na příští video, teď je základem si počet Minecraft tady do večer. A do prdela. Kamu, tak tohle chce confidence. Tohle chce confidence. A dá to tam lábu. Normálně. Kamu, asi tam krát jako, já na to se růž. Kamu, tady jdeš tři. Cože? Jeden youtuber si dal kreativ ve chvíli, když hrál survival? Kámo, takhle to prostě si... Ej, ty jsi mi dal taky k námu kreativ. Tak to čekej. OK. Tak. Dámy a pánové, tady to asi ukončíme. Mám si věci. Petr bohužel svý věci nechal dobrovolně spálit. A tady to asi pro tohleto video bude všechno. OK, takže... Kámo. Nice! Kámo, ale chápeš to ty věci? Tohle nedám na svůj kanál, fakt.